Milé posluchačky, milí posluchači, zdravíme vás z Rádia Bohemia. Je středa 19. května roku 2021, to znamená, že je pražské vysílání našeho rádia a já vás zdravím od mikrofonu jako Aleš Svoboda, který vás bude provázet dnešním povídáním. A abych nezdržoval, protože už je chviličku po 19. hodině, mám tady proti sobě Mariana Kechlibera, což je veliký svátek v našem rádiu. Dobrý večer. A tím pádem, ať to nezdržuji, začíná pořád na západní frontě klid. A my začneme opravdu dnes na té západní frontě, to znamená, začneme povídat na západ od našich hranic a konkrétně se podíváme na Francii, protože tam se dějí v poslední době zajímavé věci a Marian o tom má něco nastudováno, takže pojďme na to, co s Francií, co vaše krvavé levandule, naplňují se? Tak naplňují, no, do nějaké míry, jo. Teď máte takový ten pocit, který není úplnou radostí, ale určitým zadosti učiněním, že jste se trefil do tématu. No v současné době máme ve Francii, přece jenom už Francie má za sebou dlouhou sérii teroristických útoků, různých zločinů, no, akcí organizovaného zločinu až po takové ty věci typu žhářství, ať už zhoří auto nebo nějaký objekt, tak žhářství je hrozně destruktivní a nihilistická akce. No to, nevratná. No, tak když něco zapálíte, tak projevujete své naprosté pohrdání, jak tím, kdo to vytvořil, tak tím, kdo to užívá. To je prostě jako velmi, myslím si, velmi, velmi výrazné odmítnutí toho, v čem žijete. A zrovna Francie má teda se žhářstvím docela problém. A často jsou pachatelé přesně ti z těch takzvaných citlivých urbánních zón. To je zajímavé, jak ty... Teď si myslím, že to bylo ještě podníceno tím, ta nespokojenost obyvatelstva tím, že vrah jedné staré židovské učitelky dostal, který vyhodil z okna, víceméně byl poslán na psychiatrii. A teď ne každý věří asi, že je teda opravdu duševně nemocný, protože je otázka, jako co všechno se dá skryt pod pojem duševní choroba. No tak byly proti tomu taky nějaké demonstrace proti tomu rozsudku. A to všechno se odehrává v atmosféře, kdy za rok mají být prezidentské volby. V Francii jsou co 5 let, takže 2017 vyhrál Macron nad Le Penovou, on byl tehdy v druhém kole, tedy postoupili oba do druhého kola, pak to bylo, myslím, 64-36. A francouzští prezidenti nebývají oblíbení, když jsou v řadě a to je teda i případ Macrona, který jednu chvíli měl úplně děsivě nízké preference, teď teda, nebo jako spokojenost, teď je teda standardně neoblíbený, řekněme. Nikdo asi nepřekonal Hollanda, který se dostal někam mezi 2-4%, jednu chvíli to bylo něco strašného, ale Macron, on v podstatě jako tomu státu žádným způsobem nesedí. Bankéř v zemi, kde bankéři nemají dobrou pověst, Hochstapler v tom smyslu, že jednou chvíli byl ministrem financí, pak teda najednou prezidentem, ale nemá za sebou nějakou dlouhou sérii, že by začal od nějakého starosty menšího města nebo tak a postupně se vypracoval. Je to takový jako náhlý skok. Plus teda se snažil zavést konglomerát na jedné straně, řekněme, liberálních, ekonomicky liberální opatření ve smyslu zrušíme ty a ty výhody těch a těch, no tak to samozřejmě vždycky narazí na odpor francouzských odborů například a v zápětí skočil na nějaké ekologické daně, kvůli kterým tehdy vzniklo hnutí žlutých vest a víceméně ho donutilo je zase zrušit. Takže on vlastně jako úplně nikam nesedí. Jo. V tom roce 17 se vynořil jako takový deus ex machina. Jako teď přijdu a když ta stará pravice a levice selhala a nová pravice sahá pomoci, no tak já to zachráním a budu tím miláčkem liberálů. A myslím si, že hodně lidí si do něho tehdy jako projektovalo cokoliv, protože byl nový. U nás třeba typicky
jestli víte, znáte jenom Martin Rozumek, tak to je člověk, který se strašně pohybuje v tom migračním sektoru, to je jako očividně tam, co on byl za šéfem nějaké té, nějaké, jak se jmenuje, nějaké organizace, ano. No určitě to nedělal zadarmo. A on tady založil pobočku té Macronovy hnutí, toho En Marche, tak to pojmenovali tuším tak, jo. Mm-hmm. Myslím si, že to teda byla šáhnul vedle vzhledem k tomu, že dneska jeho milovaný teda jako má poměrně tvrdé protiimigrační opatření a vyjadřuje se způsobem, kterým před několika lety teda patřil pouze Le Penové. No to je vývoj, který ten Macron prodělal mimo jiné, protože se musel nějak postavit k otázce toho zavražděného učitele. Uh-huh. Ano. No a postavil se k ní teda z mého hlediska relativně dobře, že to jenom nezaplácnul nějakýma bezobsažnýma frázema o tom, jak je nutná tolerance, ale postavil se na tu stranu svobody projevu a za to samozřejmě tam v islámském světě nenávidí dost na to, aby spalovali jeho figuríny. A on na to samozřejmě taky adekvátně zareagoval a tak dál. No ale stejně víceméně musel zrovna v těch kulturních záležitostech a migračních posunout se na ty pozice, které dřív zastávala ta Marine Le Penová. A ono jí to samozřejmě trošku nahrává. Jo? Kromě toho, že jsou obecně nespokojení voliči, francouzští jsou skoro vždycky nespokojení, tak jsou teda konkrétně nespokojení s tou úrovní bezpečnosti a s tím, že migrace pořád nezvládaná, neustále někdo připlouvá na tu Lampedusu, bohužel často i se opakovaně tam jezdily i ty německé neziskovky typu Sea-Watch. A jeden z takových lidí vyložených vysloveně a naprosto ilegálů, který ani neměl, ani formálně nežádal azyl, tak právě zavraždil toho učitele Patyho, no tak každého napadne přirozeně, že kdyby nebylo tady toho leděravého podbřišku, takže nemusel vůbec z té Afriky tam dorazit, nebo mohl být zpátky už pěkně. No takže kolem migrace a jejího zastavení a kolem zastavení násilností ve francouzských městech se bude určitě točit kampaň. Prezidentská otázka, jestli teda v dané fázi někdo Macronovi uvěří, že s tím něco udělá, když zatím ty jeho opatření nebyly zas tak moc efektivní. A do toho zasáhl ten dopis těch generálů a asi o dva týdny později další dopis, ve kterém se víceméně konstatuje, že situace ve Francii je natolik špatná, že se musí počítat s občanskou válkou a že v takovém případě teda ta armáda bude, pamatuje na to, že má chránit Francii a Francouze a nikoliv prezidenta, nebo respektive jako celé to papalášstvo. Naznačuje to, Marianne, to, že opravdu v té Francii je to tak špatné, protože lidé, co poslouchají mainstream, tak jako vychází z toho, že prostě to tam nějakým způsobem běží, že se tam dějí samozřejmě asi oproti tomu, co žijeme tady v České republice, jako excesy, ale víceméně ten obraz vytváří dojem, že tam je pořád nějaký zžitý klid, ale ty dopisy svědčí o opaku. Není tam zžitý klid, ale já si myslím, že ono to pomaličku proniklo i do toho mainstreamu, to povědomí, že ta francouzská situace je děsná. A teď samozřejmě nastupují ty, když už je vidět, že se to nedá označit za multikulturní idylu, tak nastupuje druhá fronta, jo, takové to. Francouzi k ním byli hrozně rasističtí a nacpali je do nějakých paneláků a nechtěli se s nima bavit, takže oni se vlastně mstí jenom za příkoří a tak dále, jsou odcizení. No tak víceméně je to stejná linie, s jakou se obhajují, no podobná, jakou se obhajují palestinští teroristi a podobně. Ona ta kulturní levice bohužel má sklon k tomu adorovat násilníky. Ona na pravici to víceméně zaniklo, tam jako nikdo nějak zvlášť si otevřeně netroufne podporovat nějaké bývalé pučisty a podobně, to je velmi okrajový jev, ale ta romantizace toho, že nějaký vlastně loupežník je ve skutečnosti bojovník za lepší svět, tak ta teda ještě furt dost žije v té
kultuře na té levé straně spektra. Dneska to teda slyšíme i v souvislosti se Francií. A nikdo tam z těchto lidí si nakladá otázku, proč, když ve Francii je hromada dalších menšin, Řeků, Španělů, Katalánců, Vietnamců, protože Vietnam byla kolonie Francie, Kambodžanů, tak proč zrovna tihle lidi nevytvořili geta? Proč jenom někteří? No, tak dost často se dozvíte o lidech mnohé podle toho, jaké otázky kladou a nekladou. Tady je zřejmé, že je snaha omlouvat. No. Ale to je, řekněme, mainstream mimo Francii. Ve Francii samotné se už ta situace dost posunula a ta islámogoš, ta islámská levice, jak se tam začalo říkat, ta je docela výrazně v defenzivě. No. Socialistická strana, tam měla její šéf, se jmenoval Benoît Hamon, tuším, a ono se mu říkalo Bilal arabsky podle jeho ohromné vstřícnosti k muslimskému světu a muslimským imigrantům. Tak oni jsou beznadějní, oni jsou někde kolem pár procent. To byla kdysi velká strana, ještě Hollande vyhrál volby, že? Ale dneska ano. Prostě už... No navíc, pak je tam ten Mélenchon, tak to je poctivý islámokomunista. Ten je radikálnější asi než ten Hamon, takže mu přebral značnou část voličů, ale i tak dohromady tihle dva můžou mít něco přes 20%. A ten zbytek si myslím, že buď Macron, nebo Le Penová, nebo republikáni, nebo nějaká menší uskupení, ale jednoznačně se to tam posunulo teda kulturně tak, že se ani voliči nestydí, jako, že volí tvrdou pravici a podobně. Takže ta dlouholetá balance, kdy ta levice zpřízněná s multikulturalismem ovládala nejenom velký kus nějakých médií a škol nebo tak, ale i velký kus veřejného mínění, tak ta poslední věc ji erodovala. Čímž teda vzniká hrozně nepřirozená situace, u které jsem upřímně zvědav, jak skončí. No. Když se vrátíme, Mariane, k těm dopisům, když je četl Našinec právě v nějakých těch útržcích, co zveřejnila média veřejnoprávní a mainstreamová tady u nás, tak on zněl poměrně radikálně, nekompromisně, že skutečně to vyvolávalo v člověku dojem, že buď ti lidé, co to sepsali, tak jsou opravdu extrémně jako proti nějakým náladám, anebo že je to už opravdu v té Francii špatné. Myslíte si, že ta retorika těch dopisů vystihuje to, že ti vojáci, kteří to sepsali, to opravdu myslí vážně, že to je, že to tak je, že pokud se nezačnou dít nějaké změny, že opravdu tam hrozí nějaký vojenský, nechci říct půjč, ale nějaká snaha ty věci posunout dál? To je pěkně řečeno, ne půjč, ale snaha posunout dál, to teda, víte co, nebudeme politicky korektní. Půjč a cokoliv dalšího je, řekněme, chaotická situace. Tak tu odpověď bych asi rozdělil na pár segmentů. První je, že to, o čem ty poměry, o kterých se tam hovoří, jsou reálné. Ti vojáci jako reálné, jako na ně upozorňují, jo, není to takové to strašení, co by se mohlo stát za 10 let, ale je to už takové konstatování. Už teď jsme v pytli. Druhá věc, před kterou teda varují, je, že to může skončit to občanskou válkou, přičemž přímo neříkají, že by teda nastoupili do tanku a vyrazili na Šamelize. A ono by to tak asi ani nešlo. Jo? To je dneska zorganizovat puč v době, kdy mají všichni smartfony a všechno je prošpiclované, tak si myslím, že je v podstatě nemožné. Ale to, co si myslím, že je reálnější scénář, nebo mohl by být reálnější scénář, je, že teda v těch drahých předměstích, která jsou tak problémová, dojde k nějakým větším násilnostem a policie to nebude schopna potlačit, tak požádají poslední zbylou ozbrojenou složku, což je armáda, početnictvo armáda a ti už si to pak začnou nějak řešit po svém s tím, že prezidentovi neřeknou přímo, že je panák, ale nebudou ho moc brát v potaz. No. To si myslím, že je možný scénář. Jakmile už se jednou rozjede takováhle chaotická situace, tak
kdo to zvládne pouhými příkazy z paláce. Hmm. Z toho prvního dopisu tuším, že byl nazvaný dopis veteránů nebo nějak tak. Vyznívalo, že oni drží nějaké hlídky nebo že chodí v nějakých hlídkách, jestli do těch problémovějších oblastí. A to je dávno, to je dávno. To, to se děje, ano. Armáda hlídkuje na ulicích už mnoho let, protože prostě těch policajtů není dost. Policajtů je ve Francii relativně málo, navíc jsou blbě placení a jejich práce je nebezpečná, takže zrekrutovat nové je skoro nemožný problém. Hmm. A spíše i oni teda demonstrovali třeba policisté proti špatným pracovním podmínkám, hlavně to, že se teda bojí, jestli se vrátí domů, když ráno odcházejí. A to znamená, že něčím se to doplnit musí, pokud nemají teda ty příslušné čtvrtě a jejich okolí byt úplně ohrožený, prostě ponechány sami sobě. Jo. Hmm. Takže samozřejmě přirozená volba je armáda. Vojáky tam běžně potkáte kolem těch velkých uskupení, teda velkých cílů, jo. Ale ono to jednu chvíli bylo i u nás, asi si pamatujete. Uh-huh. Ano. No, to je taková jako první přirozená myšlenka. Ona ve skutečnosti zas tak dobrá není, protože vojáci jsou cvičení na něco jiného než policajti a jako základním úkolem vojáka je zničit nepřítele, jo, ale teď určitě na tom, v tom davu, kde je nepřítel, to je první věc. Druhá věc je, že oni přece jenom by měli si udržovat svoje odborné znalosti pro práci s technikou a podobně, to, že požírač času. Pokud ten čas tráví na té ulici, tak ho nemůžou trávit teda cvičením a odborným školením. A to, na to si taky mnozí z nich stěžovali, že vlastně tahají kaštany z ohně na úroveň své profesie, na úkor své profesionality. A před nějakou dobou jsme tady, Mariane, hovořili o tom, že přeci jenom se objevilo v té nějaké rovině toho, těch snah politických, dejme tomu, zatlačit na té kulturní a školské rovině právě pro eliminaci toho vlivu těch ghet a všech těch nešvarů. Je známka teda toho, že ty kroky považují ti vojáci za nedostatečné, nebo že už jsou prostě jakoby neúčinné, že budou neúčinné proti té situaci, která je teď? No tak ono, školit obyvatelstvo, které vám nepřátelsky naladěné, to je teda pro ty učitele extrémně nevděčný úkol, že? Mm-hmm. Zajména, když vědí, že jeden z nich byl takhle krutě zavražděn. To není jenom náhodný zločin, to je zároveň zpráva pro ty ostatní, že by to neměli ani zkoušet. A v téhle situaci pochybuju, že by nějaká převýchova mládeže, těžko můžete převychovat mládež, které se bojíte. A ono je to i tak dost těžké. Všechny ty velké totalitní organizace a státy se snažili převychovat mládež a vždycky jim z toho vyšlo něco trochu jiného, než chtěli. A v tomhle případě prostě ta kontrakultura, to jsou právě ti imámové a kazatelé a podobně, kteří jsou cool, mají prezenci na Facebooku a podobně a oficiálně by se to vlastně nesmělo, no tak to není lepší asi, lepší magnet na mladé lidi, než že se něco nesmí. A na druhé straně teda ten francouzský stát, který se trochu bojí, no, tak kdo z takového souboje vyjde líp? Dobře, pojďme si dát skladbu a budeme pokračovat hned, jak dozní poslední tóny skladby, kterou vybere kolega tady v režii. Tak, dozněly poslední tóny skladby a jak jsme slíbili, že se po nich vrátíme, tak jsme zpět. Jsme tady s Marianem v našem studiu Rádia Bohemia a hovoříme o tom, co se děje na západní frontě. A na západní frontě se toho děje dost a jednou z těch věcí, která se opět dostává na stránky médií, je to, že tak, jak se postupně vytrácí ty dramatické úvodníky o koronaviru, tak se opět objevují informace o tom, že se zvedá vlna migrantů přes Středozemní moře. A o tom budeme teď chvilku hovořit. Kde všude se to děje, Marina? Je to reálný problém, ano. Zase doráží na Lampedusu teda z Libie, často i vlastními silami, ale nejenom. Myslím, že jedna z těch dvou lodí Sea-Watch je v akci, tu druhou snad nějak zadrželi úřady, ale
tahle situace se mění často, takže nevím. Ta Itálie je každopádně v situaci, že na jednu stranu nechce moc těm německým neziskovkářům povolit úplně volnou činnost, na druhou stranu si nějak jako buď nechtějí domluvit nebo jako udělat zákony. Jasné, že by jim to zakázali, no tak obstruují takovými způsoby typu nemáte dost záchranných vést a podobná opatření, kterýma se snaží zadržovat týdny a měsíce ty lodi v přístavu. Nicméně oni se tam dokáží ti migranti doplavit i bez německých neziskovek, i když třeba menší množství, takže občas na Lampeduzu dorážejí teda ty čluny opravdu až od pobřeží Afriky, pak už je těžké s tím něco dělat podle stávajících zákonů. A přispívá tomu situace, kde je klidné moře, což v tom létě občas je. Středozemní moře bývá v zimě teda rozbouřené, tam bývá obtížná plavba, to už je problém, který znali Feničani, ale v létě bývá relativně klidné a se plavba na menší člunu se může zdařit. Tak. No a druhá taková horká zóna, to je samozřejmě Španělsko a to má teda tři dimenze, v podstatě tři, ne dvě. Ta nejvzdálenější jsou Kanárské ostrovy, které jsou příliš blízko Mauritánii s přírůstem obyvatelstva v Africe. Samozřejmě pokusů neubývá. Pak je teda takové ta Cádiz a Algeciras, ještě tam jeden ten přístav, který mi teď vypad. To je ten nejjižnější bod. Mimochodem hned vedle Gibraltar, kam ano. Nikdo nemíří, kam se snaží všichni vyhnout, protože Gibraltar je britská kolonie, která ale není právě součce méně a přijali zákony takové, že jako o azyl sice můžete žádat, ale nemáte žádný nárok na sociální dávky, takže tam skončí jeden člověk za několik let. Jo? To je, já se chystám napsat něco jako reakci na ten poslední článek, a zrovna teda ta zřetelná volba směrem k státům, které nějakým způsobem vás financují jako migranta, je jako zrovna tady je naprosto očividná. A pak je teda třetí hotspot a to jsou města Ceuta Melilla, která jsou španělská, nacházejí se ale na pobřeží Afriky. Lidi mají mylnou představu, že jsou to kolonie. To není pravda. Ta města jsou strašně dlouho ve španělských rukách, buď ve španělských nebo portugalský historicky. Jako, myslím, že Ceuta od roku 1312. Jsou to stejně tak součástí Španělska, jako já nevím, Brno je součástí České republiky. A pochopitelně se Španělům jejich vlastních měst nechce vzdávat. Jenomže tím, že je to blízko k Africe, tak no, je to v podstatě na africkém pobřeží, tak je to samozřejmě primární terč africké migrace. Takže kolem musí být čím dál vyšší plot. Teď, když se dostane do vlády levice, tak se předvádí nějakými takovými akcemi, že z toho plotu sundá ostnatý drát, pak zase ho pravice přidá a podobně. To takové nedůstojné, ale ani ta levice není tak zoufale šílená, aby ten plot sundala celý. Jo. To je prostě očividně mimo možnosti Španělska, tedy jako mít nechráněnou exklávu na území Afriky. Takže spoléhá se na to, že existují nějaké dohody s Marokem. Maroko má pro své občany styk příznivý, řekněme, Maročané můžou jezdit do Španělska, studovat i pracovat, pracují hodně v těch velkých sklenicích, které jsou v Andalusii, třeba v oblasti Almeria. Tam je tolik skleníků, že je to vidět i z oběžné dráhy, jako taková bílá skvrnka, ale není to plíseň na povrchu zemském, je to teda tolik skleníků, takové jak stovky kilometrů čtverečních, že to vypadá i z toho běžné dráhy bílé a samozřejmě tam někdo musí dělat. Zatím tahle oblast pěstování rajčat a lilků jako není úplně automatizovaná, ještě to nezbírají roboti, no tak to sbírají Maročani. A ti Maročani si tam slušně vydělají a sice si nesmějí vozit manželky, ale tak přijdou se na 5 měsíců,
vydělají si nějaká eura v podstatně větší množství, než co by vydělali v Maroku a po zbytek roku z toho žijí. Tohle to nějak funguje a výměnou za to teda Maroko nějakým způsobem se snaží dodržovat to, že když na španělské území někdo pronikne, tak ho Španělsko může urychleně vrátit. Mm-hmm. Bez nějakých caviků, bez vyřizování azylových náležitostí trvajících 2 roky a tak dále. No. Je to takové zvláštní uspořádání, teda já si myslím, že by se z něj dalo v některých směrech inspirovat, prostě vyhlásit nějaké oblasti, kde ty standardní azylové zákony neplatí. Ono jich je víc, třeba na Kypru je britská základna Dhekelia a Akrotiri, tam taky víceméně jako to azylové právo není, tak, protože jinak by to byl terč jako samozřejmě celé Asie, plus ještě Egypta, kdo ví koho dalšího, no tak takové věci se dají dělat a dělají se i v tomhle případě, párkrát to bylo před nějakým evropským soudem, jeden to zamítnul, vyšší to potvrdil a tak dál. No jo, ale když to Maroko nechce, tak nemusí. Jo. A ta současná španělská vláda, ve které levice a ultralevice, tím myslím levici, myslím tu standardní PSOE, tu její socialistickou partaj a ultralevici, myslím Podemos, což je takový konglomerát takových těch marxoidních stran, kde se najdou prostě sympatizanti Venezueli a podobně. Tak mimochodem šéf Pablo Iglesias, sociolog, který jako neustále kecí o tom, jak všechno půjde, jak se všem bude mít dobře, ale hned si někde vydělal jako v rámci své politické kariéry, nikoli v sociologii, na velice velký dům. Kolik to mělo, 12 metrů čtverečních, nebo něco takového, prostě takový maličký palác. Jo. Já už si to nepamatuju přesně, ale vzbudilo to velkou konsternaci mezi jeho příznivci, že bydlí s přítelkyní v něčem tak luxusním, když oni teda bydlejí po několika v jednom bytě, ti typičtí studenti a poststudenti, kteří je volili. No tak, ta ultralevice zkrátka nemá moc velký respekt tváří v tvář marocké vládě, ale občas se pouští do akcí, které třeba diplomaticky nejsou moc rozumné a jedna z těch akcí udělali teď a teď na to taky doplatili, protože Maroko má nějakou zájmovou zónu, která se říká Západní Sahara. Západní Sahara byla španělská kolonie několik, možná i víc než 100 let, dlouho. Nicméně to je skoro neusídlené území. Těch Sahráví, arabsky mluvící kmeny, těch je, já myslím, že i teď těch je, na nevíš několik set tisíc, ale možná pár milionů, ale je to relativně sice osídlené bez vody území. Sem tam nějaké ložisko, teda samozřejmě nerostné, ale není to příliš hustě osídlená krajina. A nevím, jestli to bylo ještě za Franka, ale myslím si, že to bylo spíš bezprostředně po jeho smrti, protože na Franka si nikdo moc nevyskakoval. Tak poté, co umřel, tak si myslím, že tam vtrhlo Maroko a víceméně to obsadilo tu zemi. Ale to bych se musel podívat teda do nějakých zdrojů, kdy to přesně bylo. A Maroko víceméně považuje tady tuhletu západní Saharu za svoje přirozené území, čímž by se délka jeho pobřeží zvýšila asi tak 2x. Hmm. Dokonce tam postavili nějaký obrovský zemní val podél hranice s Mauritánií, aby jim tam nikdo nelez. A ta západní Sahara má takový nejistý diplomatický status. Já si budu muset říct. Má nejistý diplomatický status, protože otevřeně přizná, že si to teda Maročani obsadili, to je taková trošku nebezpečné z hlediska budoucích precedentů, že teda jako vysloveně násilím si přisvojou státy teritoria. Prakticky se to stejně občas děje, ale je nebezpečné to tak jako příliš snadno uznat. A na druhé straně neoficiální organizace, jak ona se jmenuje, Polisario, si myslím, že se jmenuje, to je organizace, která usiluje teda o samostatnění západní Sahary, tak má taky různé špinavosti na krku a není to žádný sbor andělů. Jo. Takže ani ty uznávat jako není úplně radno. No a ta španělská vláda teď udělala to, že šéfa toho Polisaria akceptovala, tuším, na léčení do Španělska s nějakým zdravotním problémem.
No a Maročani tvrdí, že je to terorista a ještě znásilňovač a kdo ví, co si jako mají proti němu takovou jako řadu obvinění, u kterých si člověk samozřejmě nemůže být úplně jistý, jestli nejsou sfixlovaná, když je to jejich nepřítel, ale možná taky nejsou. To nedokážu posoudit, teda, ale ono tak kolec, kdy bývá, že ti rebelové nejsou čistí, takže je možné, že je to oboje, že je to teda jako rebel a bojovník za svobodu a zároveň zločinec, tak je možné. A to, že Španělé přijali tohle chlapíka někam do své nemocnice a nevydali ho do Maroka a podobně, tak teda Maročany notně podráždilo a oni v podstatě udělali tak, že otevřeli ten plot. Jsou z toho i videa a nechali Maročany, vysloveně Maročany, jako jiné Maročany. Ani to nejsou moc ti černí subsaharští Afričani, ale jsou to fakt to obyvatelstvo, které je tam typické, aby vtrhlo různými způsoby do té Ceuty, do toho města většího. To je takové město zhruba velikosti Olomouce. A byly děsné scény, že mnoho tisíc lidí, no tak část se podařilo vytlačit zpátky. Další část trvá na tom, že jsou nezletilí. To je další taková díra v evropském právu, že když přijde ten vousač a řekne, že je mu 17, tak se spousta našich úřadů musí tvářit, že to bere vážně. A pokud vím, tak s těmi nezletilými zatím, teda jako ty takzvaně nezletilými, ty nevyšoupli zatím. A z hlediska Maroka je to pravděpodobně taková ukázka, co všechno by se mohlo stát, kdyby Španělé neposlouchali. No a je vidět, že ta levicová vláda je s tím trochu na štíru, protože na jednu stranu tam mají ty Podemos, což jsou teda jako stereotypní multikulturalisti, na druhou stranu vědí, že nemůžou dovolit nechat to španělské město, aby bylo úplně převrstveno teda migranty, protože ono by to třeba to místní obyvatelstvo taky inspirovalo k něčemu, o čem ti francouzští generálové jenom píšou. A snaží se teda s tou situací nějakým způsobem poradit. Ale pravděpodobně budou muset asi toho západosahařana zase nějakým způsobem vyexpedovat ze svého území. No. To si myslím, že to Maroko v současné chvíli má bohužel všechny karty. No. Tak to končí, když vymáháte svoji migrační politiku prostřednictvím sousedů, po kterých žádáte, aby za vás odváděli špinavou práci. Dá se říct, Mariane, za tu dobu toho různého následování těch migrantských vln se vždycky začalo hovořit o nějaké cestě, ať už to byla řecká cesta, nebo italská cesta, nebo na Sicílii, že tady to, co popisujete, že by se to mohlo skutečně udělat zase, že se jakoby slije nějaký ten proud z Afriky a bude se snažit nějakými těmito prošlapanými možnostmi se dostávat jako do té přes vlastně ty cesty, které jste popsal do té španělské nějaké části Evropy. Mně připadá, že se to zbytečně formalizuje. Je to jako, kdyby někdo nabíral vodu cedníkem a říkal, jak z toho tečou jednotlivé cesty. Jo. Tak těch míst, kterýma se dá proniknout na evropské území, je poměrně dost. A záleží na tom, jaké máte k dispozici vybavení, ale on by třeba jako doplouli někde tam z Alžírska do Sardinie, nebyl takový problém. Samozřejmě podobně jako voda, i ty migrační mafie a jejich zákazníci hledají cestu nejmenšího odporu. Takže zavře se něco, otevře se něco jiného. Tak třeba řecká vláda je v současné době poměrně tvrdá. Ono se to ani moc nerozebírá v médiích. Je vůbec jako takové velice zajímavé sledovat, jak ta média jsou přece jenom ochotná věnovat energii podle toho, kde ten příslušný premiér té země jako politicky je. Daleko víc se rozmazával Orbán než Mitsotakis, což je řecký premiér, který je spojencem Merkelové, byť jako spojencem. No. Sedí spolu v tom EPP a nikdo ho nevylučuje, ale na té hranici tam, na té řece Evros, tam se dějou docela divočárny, tam jako armáda zasahuje, zahání je do vody. Těžko říct, jestli se už někdo nějak utopil, asi bych typoval, že jo, ta řeka není zrovna malá. Ale všimněte si, že se o tom skoro nemluví. Kdežto zavřou-li někoho Maďaři do nějakého tábora u hranice, tak je z toho jako divné obžalova v Hágu. A
Ta španělská vláda víceméně se bude muset asi inspirovat u té řecké. Všiml jsem si, že už tam nasadili taky armádní jednotky v té Ceutě, včetně takzvané španělské cizinecké legie, což se neví, Španělé mají cizineckou legii. Ne tak početnou a ne tak slavnou jako francouzská, ale mají, protože mají hodně zpříbuzněných národů, že v Jižní Americe, které mluví španělsky. Takže ti tvoří, myslím, hlavní část těch rekrutů. No tak se to snaží nějakým způsobem taky teda zatlačovat. Ale já mám teda za to, že celý tento, řekněme, cyklus, že zlepší se podmínky, dejme tomu, pro přeplavu v moři, no tak dorazí tisíce, pak se zhorší podmínky v moři a jako různé, jak to říct si slušně, hladké mozky, jo. Prohlásí, no vidíte, tak migrační problém pominul, no ten teda pominul, no ten pominul asi tak, jako že se střídá den a noc, ale zase přijde. No, tam v těch rozvojových zemích je porodnost ohromná, ekonomická jejich situace se nikterak zvlášť nezlepšuje, některých jo, jiných ne. Takže zájemců o přeplavbu bude vždycky dost a jestli nějakou chvíli poklesl ten počet, tak on zase vzroste a naopak. Skoro všechno má takový cyklický charakter, jo? Vlny a ústup. Ale myslet si z toho dočasného ústupu, že z toho ten člověk, no, že z toho ta civilizace venku, to teda není. No, takže to, co si myslím, že by Evropa měla udělat a co se jí do toho očividně nechce, je přijmout skutečnost, že neexistuje žádná dočasná migrační krize, kterou by šlo vyřešit jenom jako rozdělením třeba lidí na tom kontinentu, že ty krize budou přicházet znovu a znovu, že ty lidi sem asi něco táhne, dostaneme se po písničce k Dánsku, tak o tom promluvíme, že by je to třeba mohlo táhnout míň nějakýma opatřeníma. No, jestli to bude znamenat, dejme tomu vypovědět nějaké dřívější mezinárodní smlouvy, nepovažoval bych to za tabu. No. V roce 1945 asi nikdo netušil, jaká bude situace v roce 80 let později. Dobře, tak dáme si skladbu. Tak, to zněla docela drsná skladba, vizionářka Karla Kryla a my jsme zpátky v našem vysílání pořadu na západní frontě klid. Já mám proti sobě Mariana Kechlibera, to znamená, že pokračujeme v našem povídání o tom, co se děje a ještě nespí Marian, takže můžeme pohovořit o tom, že v souvislosti s tím naším přechodem dnešního povídání na téma migrantství, u něho ještě zůstaneme, protože jsou země v Evropě, které se snaží to řešit, a jak se zdá, nachází nástroje, jak to lze a k nelíbosti některých zemí ostatních nebo Evropské unie jako takové se snaží prosazovat věci, které, jak se zdá, by mohly fungovat. Jak to je, Mariane? Je to tak. Respektive, já bych to řekl asi. Počkat, já mám sice vypnutý mikrofon, to ano. Jsem nemohl být slyšet. Tak aspoň lidi neslyšeli, jak zývám. Já si říkám, jestli když jsou náměsíčníci, kteří chodí teda jako a spí, tak jestli jsou i náměmluvníci nějací, kteří jako hovoří do rádia a přitom spí. No, je možné, že si to teď vyzkoušíme, ale dokud jsem teda při vědomí, tak sděluji následující. A mám za to, nebo z mého hlediska má nejlepší azylovou a migrační politiku v západní Evropě Dánsko, které otočilo proti veškeré té multikulturní ujásanosti a dělá maximum pro to, aby nebylo přitažlivé pro migraci z rozvojového světa. A maximum tím myslím, že opravdu jsou ten jejich zákon o cizincích má neustále nějaké úpravy, kdykoliv najdou něco, že se zneužívá nějakým způsobem, tak se snaží tu díru zaplácnout. Minulá tím nechci říct, že mají v klidnou situaci. Nemají. Jo. Ale uvědomili si, že udělali chybu. Uvědomili si, že udělali chybu. Zejména teda velkým otevíračem očí byla ta krize tehdy kolem karikatur Mohameda, kdy bylo pronásledováno řada dánských kreslířů. Někteří ti lidi se schovávají dodnes, pokud jim, no respektive mají
policejní ochranu. Zuřivé davy pálily dánské vlajky a byly teroristické pokusy. No tak na rozdíl od, myslím si, že na rozdíl od Francie pochopili ti Dánové naprosto přesně, o co se jedná. Ta Francie se k tomu pochopení přichází teprve teď a s podstatně větší a hůř zvladatelnou komunitou. A jedna z těch věcí, kterou začali ti Dánové dělat, bylo maximálně komplikovat a znesnadňovat příliv dalších posil do tady těchto problémových čtvrtí s tím, že doufají, že když se jim podaří zredukovat tady tenhle ten přísun na mizivou množství, dejme tomu, takže třeba si časem s těmi, co už mají, poradí. Notabene část těch nejproblémovější se odstěhuje někam jinam, třeba do Německa nebo do Švédska. A na tomhle tom postoji se zhodla levice, zhodla se pravice. Nechci říct, že 100% stran, v Dánsku je velké množství stran, ale valná většina těch stran s výjimkou nějakých úplných pošuků. A díky tomu, i když dojde po volbách ke střídání vlády, tak nedochází k žádné hrc změně té azylové migrační politiky. A naopak se průběžně teda, kdykoliv je nějaký šroub povolí, tak je utažen. Což je teda upřímně řečeno stav, který by v České republice maximálně vyhovoval, protože my sice, řekněme, ta společnost není naladěna multikulturně naivně jako celá česká, ale z některých stran mám teda fakt strach. A byl bych radši, kdyby jako každá strana nad 5% nebo všechny až na jednu třeba nebo tak zaujali, teda se zhodli na nějakých kompaktátech podobně jako tam ti Dánové de facto a řekli, že budou mít teda striktní migrační politiku, jejím cílem je nevytvořit ghetta a nepřitahovat lidi, jako které zajímá hlavně pobyt v Evropě. No tak ti Dánové mají teda mnoha zpřísnění a teď právě vyšlo najevo, že chtějí udělat ještě další věc a to je, že jejich ministr pro imigraci Matias Tesfaye, což je dokonce poloviční Etiopan, pokud vím, tak což je chytře vymyšleno, takovému člověku se těžko vyčítá nějaký rasismus. V tom se zase ta multikulturní levice chytá do vlastní pasti, protože když teda tak zbožňuje obyvatelstvo neevropského původu, tak pak stačí si vybrat vhodného reprezentanta a je vůči tomu imunní, vůči tomu napadání. No tak Matias Tesfaye odjel do Rwandy. Rwanda je středoafrický stát, maličký, nedaleko od Konga, který proslul teda v roce 1994 takovou šerednou genocidou, takové mačetové jaro, ale to bylo, nemilím-li se. Ale teď je tam teda zase klid, ta země je relativně vyspělá. No, bohužel je pravda, že řekněme, ani takové věci jako genocida úplně nekorelují s úrovní té země, jo? Bohužel. Mm-hmm. Když se podíváte na nacistické Německo, tak to bylo taky docela bohatý, rozvinutý stát. Rozhodně víc než to chudé Polsko vedle, které ale ty Židy nevraždilo. A Rwanda je teda v posledních, řekněme, 25 letech klidná, 21 let je tam jeden prezident, ten prezident se nechává volit opakovaně. Je zrovna z té menšiny, která byla podrobena té genocidě částečné. A Rwanda už před několika lety se ukázalo, že přijímá takhle jako migranty z Izraele. Izrael je docela na ráně, že Izrael se nachází přímo na rozhraní Afriky a Asie, takže pro putování z Afriky do bohatších částí světa se prostě nachází na ráně. No. A bylo tam i těch subsaharských Afričanů relativně dost, přičemž Izraelci vesměs subsaharské Afričany neberou za svoje lidi. Jediná výjimkou jsou takzvaní falaští Židé z Etiopie, ti jsou černí, ale mají židovské náboženství, takže byli uznáni za obyvatele Izraele, ale o zbytek ten Izrael nikterak nestojí z Afriky. A ukázalo se, že je vyváželi teda do migračních táborů ve Rwandě a v Ugandě, ale udělal tu chybu tehdy ten Netanyahu, ten premiér, že to nepodložil žádnou oficiální dohodou a když se na to teda přišlo, tak tento proces skončil. A ti Dánové to očividně chtějí udělat
i naprosto legální schválenou dohodou, takže teď podepsali nějaké memorandum porozumění s Rwandou, teď je v dánském parlamentu právě návrh zákona nebo návrh novely zákona o pobytu cizinců, který by umožňoval realizovat azylové řízení mimo území Dánska. A to i s tím, že pokud ten člověk do toho Dánska dorazil, tak může být přece jenom odvezen teda do té třetí bezpečné země, například do té Rwandy. A tam si počká na výsledek s tím, že pokud bude shledáno, že teda že si zaslouží ochranu, tak ta Rwanda je ochotná si ho ochránit. Jo, a toto je samozřejmě totálně nepřitažlivé pro kohokoliv, kdo jde po té životní úrovni dánské nebo evropské, protože životní úroveň rwandská, byť je to teda relativně bezpečná země, tak životní úroveň rwandská samozřejmě nedosahuje té evropské ani zdaleka. A on samozřejmě si o toho ti dánu slibují, že zájem zase poklesne. Oni už teď zredukovali značně zájem. Jejich množství podaných azylových žádostí je něco málo přes 1% toho, co v Německu, no bylo loni. Jo, přičemž teda Německo je samozřejmě větší než Dánsko, ale jenom 13x na počet obyvatel, že už z toho je znáte, jak rozdílná ta přitažlivost je. A já jsem zvědavý na tady tohleto, nakolik se to povede, protože kdyby tímto způsobem uzavřeli smlouvy třeba s 5 státy, nejenom s Rwandou, tak to bude přece o dost výhodnější, než když nám hlídá tady hranice Maroko nebo Turecko. Ty státy jsou menší, nemají s námi žádné přímé mocenské spory. Kdyby jeden začal stavkovat, lze pouze se dohodnout s jiným a podobně. Dánové vůbec hledali jako různá kreativní opatření. Jeden čas uvažovali o reaktivaci nějaké bývalé vojenské základny v Grónsku pro ty nejproblémovější jedince, kteří nechtějí sdělit svoji identitu a podobně, takže by tam teda žili z papuchalky. A to se teda ukázalo být příliš drahé. Udržovat tu základnu v provozu je nákladné, zvláště v zimě, kde je tam polární noc. No tak ve Rwandě polární noc nebývá. Upřímně jsem zvědavý, jak se toto bude realizovat. Myslím si, že zrovna ti Dánové prokázali, že už byli schopni omezit tu imigraci tak dost, takže do té Rwandy se nedostanou žádné tisícové zástupy. Spíš to budou asi ti nejvytrvalejší jednotlivci, kteří odmítají třeba sdělit svoje skutečné nacionále a podobně. A takzvaně ztratili pas, jak všichni ztrácejí pas. A že to bude sloužit jako určitý odstrašující prvek v celé té dánské strategii. No a myslím si, kdyby se tím inspirovala celá Evropa, takže ten problém skutečně pomine. To je otázka, jestli se chce inspirovat, protože je v tom... No nechce, no, tak si myslím, že taková německá levice jenom s děsem hledí na to, co dánská levice přijala za svoje, no. Dánská levice si asi klepe na hlavu, že Němci jsou šílení, no, takže je to taková vzájemné nepochopení. A vnímáte v tom, Mariane, že to je opravdu jakási zdravost vnímání ze strany toho Dánska, a přestože tedy jako jde proti tomu nastavenému kurzu v Evropě, že se to dá uchytit, teď nemyslím u politiku toho typu, co jste zmiňoval, dejme tomu německé levice a podobně, ale že se ty postupné kroky, které se stanou realitou nebo stávají realitou, budou s nás přejímat, jako i v těch ostatních zemích, nebo ne? Já si myslím, že v tomhle směru mají obecně výhodu malé národy, které si daleko dřív uvědomí, že mají problém. Vzhledem ke své nicotné rozměrech a podobně. Mm-hmm. Kdežto opravdu velké státy můžou docela dlouho odsouvat teda ten problém na jinou kolej. Takže to akumuluje. Když to vygraduje jako v té Francii. Francie je velká, že jo? To je kolikrát? 8x větší než Česká republika? Něco jako 7x. No tak když to vygraduje v takové velké zemi, tak už máte teda po ruce obrovský problém, který je neřešitelný už jenom na základě svých rozměrů, kdežto v té malé zemi, kde ty problémy jsou akutní, už když jsou menší, tak máte šanci to chytit ještě dřív, než to dosáhne té absolutní absolutní velikosti. Mezní hranice. Vezmete-li si, že ve Francii máte několik milionů lidí v těch problémových
oblastech, to už je v podstatě vlastní národ. Jo. Ano, samozřejmě. Když to v tom Dánsku, kolik může být, no, tak do 100 tisíc, možná ani ne, to ještě není národ, no, je to už teda, řekněme, kmen, ale ani kmen to úplně není, ono, to není to tak kohezivní, ale pořád to ještě jako, není, no, pořád je to ještě nějakým způsobem zvládnutelné, když tedy jako první, co uděláte, že když vám přeteče vana, tak byste měl asi zavřít kohoutek, tak Dánové přistoupili k tomu zavření kohoutku a teď tu vanu budou nějakým trošičku způsobem vylévat. No. Tak uvidíme, jak se jim to bude dařit, doufám, že ano, protože by to mohl být dobrý signál. No tak minimálně zatím se jim dařilo a oni si to samozřejmě všímají, ty další národy Evropy, ale i ty dobré vzory postupují pomalu. No. Zrovna, řekněme, pravice už nemá takový problém s přejímáním dánského myšlení, ale ta levice zatím ano. No. Tam někdy v průběhu 70. a 80. let došlo k tomu, že se ta levice chytila toho internacionalismu znovu, kdežto dřív byla docela i protekcionistická, zejména když hájila zájmy, řekněme, pracujících před dumpingem, že jo, dovozem levných pracovních sil. Ale ono mezi tím se změnilo složení taky. Dneska typická politická levice jsou různí jako novináři a intelektuálové, kteří se necítí být ohroženi ve svých dobrých čtvrtích nějakou migrací, ani je nikdo nevytlačuje ze jejich pracovních míst. Slyšel jsem takovou zajímavou poznámku, že kdyby, dejme tomu, v redakci Respektu byli ohroženi tím, že někdo bude dělat jejich práci za třetinu, no, dovezený z Bangladéše, takže bychom viděli ty titulky. to si myslím, že je pravda. No. To je zajímavý závěr našeho dnešního povídání. Jinak jsem dohledal, že se ta organizace, o které jste mluvil, jmenuje Organizace pro pomoc uprchlíkům. Jo, OPU, ano. OPU. To je on, to je on. No. Dobře, Mariane, moc děkuji za čas, který jste vyčlenil pro dnešní vysílání v našem rádiu Bohemia a uvidíme, jak to bude dál, ale samozřejmě pokud budete věnovat našemu vysílání čas od času svůj čas, budeme rádi. Tak děkuji, naslyšenou a milí posluchači, to není všechno, my teď pustíme skladbu a po skladbě budeme mít další hosta Jaroslava Kuchaře, který se tady už chystá a možná s ním bude i zajímavý další host, uvidíme, jak to vyšlo a těšíme se po skladbě, že se s vámi uslyšíme.